Takže máme tady desítkovýho focha od Rhafa v mapě Kastilie. Za toho fošana on se může v podstatě rozhodnout jet kamkoliv. No. Může jet na stranu Heaven, trošičku porašovat, ten přední pancíř podrží. Může kempit na straně Heaven, případně může jet tady tou cestou rovně a až za tím baráčkem to zakempit. Nebo tady vyjet na tenhle kopeček a zakempit to tam. I když tady ten kopeček, ten bych doporučoval spíš teda tankům, který mají velký kamobonus. Ale ten foch, tím jak má ten pancíř, jako tvrdý vepředu, blbě se pak trefuje. Čím větší je dálka, tak tím hůř se trefuje. Takže jako asi taky to není špatně. Navíc na stranu Heaven tam opravdu je přátelský Heaveny plus objekt, takže se tady může hnedka realizovat. Zatím stále není naspotovaný, tak se tady může v klidu připravit. Proč je to tam trošičku jako prodal nějaký fight a zdá se, že tam zasek na nějakým tanku nebo pod tankem, takže tam dostává damage. 263 konečně dostala hit, bohužel další rána byla dingnutá. Má přece jenom taky, je trošičku trolící ta 263, ale tu vanu má dostatečně velkou na to, aby se dala snadněji trefit. Ale Rhaf okamžitě, jak má vystříleno, kontroluje si ty záda, aby nesjel z toho kopce, aby se tady udržel ten post. M103 otočená věží, bez zamíření na třetí osoby do té věže, ví, že to prohulí. Druhá rána, M103 stále jako ani neotočil tu věž za celou dobu. Možná se tam jako nějak intenzivně fightil, ale nezdá se mi, spíš tam asi jenom čekal, než mu tam někdo vyjede. Tak IS7 taky si ho furt celou dobu nehlídá, až teďka, ještě k tomu zapálenec, takže téměř litr free damage. 263 tam kouká, tady kdyby Rhaf trošičku rychleji zareagoval, tak ho tím háčkem mohl dopnout, ale to už by byl asi spíš jen takový bonus, nebo možná taky ne, uvidíme. Třeba to rozhodne bitvu. 57 tady vyjela jeden mis, to asi není nic hroznýho, ale tady už to začíná být špatný, už jsou jenom 3 TDčka, začínají ho tady HEčkovat. Viděl bych to tak jako na jeden zásobník, že vystřílí a už bych sjížděl dolů, tady už to jako nemá cenu dál se trvávat. Další HEčka už lítají, už ho moc fokusujou tady na tom místě, teď už bych sjel. Už nemá cenu dalších 13 vteřin si tady nechat dávat damage. No, ještě 4005 tady ledala, furt ty HEčka lítají. A stejně po těch 13 vteřinách, celou dobu tady stál, těch 13 vteřin nabíl, nechával si dávat nějaký damage, i když třeba nějaký malý od HEček nebo od té 4005 jednu ránu, která tam proběla, tak to bylo zbytečný, jo. To mohlo být těch, kolik mu se brali, 500 HP, který můžou rozhodnout bitvu někdy. Tak, 57 má krásně dopnutá do věže HEčkem, tam není co vytknout. A už tady máme teda IS7, 263 na ránu, v zádech VTčku nepříjemný, skoro plný a 4005, která bude taky na ránu už. Takže tadyhle přijde dopínačka do IS7, tady by bylo hodně důležitý ho nedingnout, protože jakmile by ho jednou dingnul, tak je konec. To už by neuhrál. Ale stále to je hratelný. Stačí dingnout VTčko, to je zásadní. VTčko netrefuje, 263 dingla, takže teďka už může jenom 45 dopnout. Jednou dingla, po druhý dingla, takže teď už ho nemůže 45 dopnout. Další ding od 263, bohužel Rhaf ho tam netrefil tu 45, což mohlo být další rozhodující moment. 263 nakonec rám a dopínačka od VTčka. Takže Rhaf to nakonec neuhrál. Škoda. Škoda. Tohle se ještě dalo vyhrát. Stačilo povedený HEčko a a byl by. Nicméně je z toho druhá třída a 4969, 4 kg, topovej v tabulce, 13 výstřelů, 10 zásahů, 9 prošlo. Tady v té bitvě si myslím, že bylo rozhodující to, jak v jednu chvíli tam trošičku zaspal a nevypnul tu 263, když tam byla na ránu, tím HEčkem, ještě přes tu řeku. Pak druhá rána důležitá byla na tu 4005, kterou kdyby vypnul, tak už pak vlastně byl jenom proti VTčku a tam by, jo, a ještě další věc, jak tam blbnul těch 13 vteřin na tom kopci, jak si tam nechával klepat. Tak to mohlo být dalších jako těch 500 HP, který mu mohly chybět právě na ten poslední fight s tím VTčkem. A myslím si, že jako proti tomu VTčku by měl větší šanci jako vyhrát, než to VTčko proti němu. Takže tak, je to škoda, ale i tak GG.